Starší Rumor, dámy a pánové, dneska bych vás chtěl přivítat ne ve hře, ale u hry Simt Simulator. Někteří z vás tuto hru možná znají, ale věřím, že většina z vás tu hru absolutně třeba nezná nebo jenom o ní slyšeli. Toto je česká hra, taková menší, která je vlastně v podstatě o MHD, čili můžete tady jezdit autobusem, trolejbusem i tramvají. A je velmi oblíbená, furt aktivní, update tam taky jsou furt aktivní, takže prostě. A já jsem si nedávno koupil i zlatou edici, protože mi to docela začalo bavit, hlavně když teď máme období korony, kdy jsme většinou furt doma, tak se mi to hodí na to, jak zabít třeba čas. Ale dneska nebudeme nějak tady hrát, dneska nebudu žádný řidič, dneska tiž budu takzvaně revizor. Protože dneska, jen pánové, jsem se rozhodl udělat takovou originální věc, kterou mám pocit, že nikdo ještě asi neskoušel, nebo aspoň na YouTube to nikdo ještě neskoušel udělat, tohleto natočit ohledně téhle hry. A to je, že dneska se dám, pánové, budeme koukat, budeme koukat, jak ostatní řidiči tady v této hře se starají o svá vozidla. To znamená, že budeme najíždět na profily a koukat se na podrobnosti všech, jako jaký mají vozidla, jakým jsou stavu a tak. Tím pádem budeme koukat, jak všechno si řidiči kontrolují. A samozřejmě, aby náhodou tady nikoho třeba nějak nehorou jakoby nezesměšnil, nebo aby tam prostě, aby nebylo u něj vidět jakože ha, ty se neumíš starat o své vozidla, ty, co, tebe nebude řidič třeba, jo, nebo něco takového, tak budu všechny jména na těchto profilu zamazávat. Nebudou prostě vidět, jo. Opravdu ještě multiplayer dá do té hry, jako fakt realistický multiplayer, kde uvidíte přímo na mapě i vaše všechny vozidla, budete se moci předhánět a tak prostě, a opravdu ta hra prostě bude mít fakt jako úspěch. Tak, první random profil, pojďme se kouknout na jeho stavy. Žárovky má 22, o, tak to je v pohodě. Byl to oblečení, taky dobrý, filtry taky v pohodě, tlumiče jsou taky v pohodě, upravilky jsou taky v pohodě, pneumatiky taky v pohodě, uklidlo jsou taky v pohodě, ze spění vozů. O, ale pozor, ze spění vozů už se trošku zašpiňuje, ale ještě to vyhovující, takže taky v pohodě. Revize zvučních zařízení za 14 dní, to už se taky trošku blíží, ale furt ještě v pohodě. A technickou prohlídku má ještě taky za dlouho tady. Jo, když se koukám ještě na jeho tramvaje, žárovky, no, tady už žárovky trošku klesají. Tady to má na 100% dokonce, no, vidíš, to si nedávno bez tak opravil tohle. Uhlíky. Maty za to je v pohodě, písek, má taky 100% má plný, kola v pohodě, opravalku v pohodě, zašpinění vozu ještě taky v pohodě, úklid vozu taky v pohodě. Tenhle ten profil, tenhle ten řidič je v pohodě. Ale pozor, tenhle ten týpek, který má 15 RO. Žárovky ještě taky relativně v pohodě, prostě brzo obložení. Trošku menší, 90%, filtry 74%, no to už trošku, pozor na to, aby to nebylo toho hnědožluté. Potom tlumiče jsou hodně v pohodě, opravy laku, no taky v pohodě, pneumatiky ještě taky v pohodě, úklid vozu, no ten taky už trochu klesá, ale v pohodě, akumulátor v pohodě, koroze v pohodě, zešpinění vozu, ajajajajajajaj, zašpinění vozu už je trošku nevyzující, to by chtělo zajet do myčky tak trochu, no tak tady pozor, tady už by to chtělo zajet do myčky. No a potom revize vzduchní inženýrní zrocení, to má času dost, technická prohlídka, taky ještě času dost. Tak a co týče tramvají, tak v pohodě, no, to má 100%, uhlíky jaký v pohodě, no, tady je úplně všechno v pohodě, jenom teda opravdu pozor na to zašpinění vozu, to už je nevyhovující, to už by se cestující nemuselo líbit, to, tato, tyjo, kdyby tohle viděli přijet na zastávku, už by nemuseli ani nasupit třeba. Co to vidím tohleto? Žárovky 0 z 22, to si dělá prdel, ne, tenhle ten hošánek. Brzdové obložení, taky 0%, všude tady má navštívit dílny, kdy se naposledy byl v dílnách, pane řidič. Tlumiče máte ale v pohodě, opravu laku máte taky docela v háji, pneumatiky už ještě máte vyhovující, ale taky už to začíná, uklid vozu, ale máte dobrý, ok, no, tak asi o ten vůz se rád staráte. Akumulátor ještě taky v pohodě, koroza, no tak ty vole, to máte asi zakorozovaný, ne, ty ježišmarja, to musí vám brznout, ty autobusy vám musí brznout, ty trolejáky.
zašpinění vozu, už je taky nevěho, určitě už se taky se slíbí, taky by to chtělo tu byčku. A Revze co čiří, nula. Neprodleně navštěv dílny. Ty vole, kámo, tohle tebe už dostal nějaký, ne. Jen už by dostal. Co by mu na to dopravní podnik už řekl tohle, tyhle, kdyby takhle vypadalo. A technickou prohlídku má za to co dlouho. No to by se hodilo už dát teď, ty, aby mu to řekli všechno, co si má upravit. A jak se týče tramvají, no ty, jako s tramvajem asi tolik nejezdí, nebo relativně nechápu, proč tady to je všechno v pohodě, oproti tomu, tohle to je katastrofa, to je černý, červený, ty jo. Tak, technický stav autobusu, trolejbusu, žárovky 0 z 22, to chce navštívit dílny, Ježiši Kriste. Taky, úplně to sam jak předtím. Brzdové obložení máte ještě taky v pohodě, fotr v pohodě, tlumče v pohodě. Opravlaku, Ježiši Kriste, opravte si ten lak v těch dílnách, pane bože, taky zajít do díly, ne? Pneumatiky, uklivazu v pohodě, akumulátor v pohodě, korzo v pohodě, zašpinění vozů, ještě to vyhovující, takže ještě taky v pohodě. Revzdušní zařízení se trvá sladíte, ještě taky čas a technická prohlídka, tam je taky čas. Se týče tramvají, ale pozor, hele, tady už i tramvaj trošku nevěhovují, hele, žárovky tady jenom jsou už na vyhovujícím. Co se děje, došly dělná žárovky, nebo co, že tady to není nějaký plný? Když to nehlídáte hlavně teda tohleto, jako, to je teda tragédie. Technický stav autobusu a trolejbusu. Žárovky jsou v pohodě, brzo obřejmě v pohodě, filtry, ještě taky v pohodě, ale pozor už na to. Opravy jak v pohodě, promotky, jak v pohodě, úklid vozů, pozor na to, úklid vozů, ještě to 70%, tak už je hnědožluté, takže na to pozor, už si to uklidíte ten vůz, nebo plánujte si někdy úklid, zapište si to do kalendáře. Akumulátor taky v pohodě, korze v pohodě, zpění vozu taky v pohodě. Revzdušní zařízení za 14 dní, ještě má taky čas na to. Technická prohlídka, ta už se, no to ještě 206 dní, to je ještě taky za dlouho relativně. No, co tu potom ještě tramvaj, taky žárovky už trošku docházejí, tady akumulátor v pohodě, uhlík v pohodě, tady taky všechno v pohodě, jenom kola ještě a tak. Tohle to si myslím, že je taky v pohodě. Další profil. Technický stav autobusů a trolejbusů. Žárovky v pohodě, brzdové obložení v pohodě, filtry v pohodě, tlumiče, opravy laku, pneumatiky, úklid vozu, akumulátor, koroze, zpění vozu, pozor na to za zpění vozu, na to pozor už. Revize zrušení zařízení taky v pohodě, no tak technická prohlídka je taky za dlouho. Tenhle ten řidič je úplně v pohodě, vidíte všechno zelený krásně, takhle by to mělo vypadat třeba. Plně krásně škodovaný, takhle by to přesně mělo vypadat. Jenom tady pozor taky na ty žárovky u těch tramvají. Tak, další, Ježiši Kriste, co to zase tady vidím, to je zase nějaký další řidič, který si nemí ohlídat svůj stav vozidel. Žárovky úplně v prdeli navštíví dílny, brzdové obložení, ještě to vyhovuje, filtry, no jako je to na té oranžovo-žluté. Tlumiče, ty jsou moje oprava laku, taky ty vej, všichni ty lak, žárovky a lak mají vždycky všichni v prdeli, proč? Bouráte nebo co, jako, že si poškozujete lak, jako furt bouráte do nějakých zdí nebo co, nebo ty žárovky taky bouráte, nebo že si to furt prostě poškozujete. Pneumatiky jsou taky v pohodě, uklid vozů, jaký v pohodě, jako koroze, ježiši, ta koroze je vaj, no ty vole. Zašpinění vozů, ještě to vyhovuje, no ještě cestující se ještě svezou, že jo. Technická revize vzdušních zařízení za 4 dní, to už bych si hlídal, pozor na to. Technická prohlídka za 30, no to má ještě daleko. No ty vej, tyhle autobusy a trolejbusy má tady řidič úplně v prdeli. No a dokonce i utravají žárovky 6.22, nevyhovující, no ty vej, to si taky žádá opravu. Jinak tady už je všechno relativně dobrý, no tak tenhle ten profil mě taky docela překvapil. A poslední profil zde, pojďme se kouknout na poslední tady profil, technický stav, žárovky plný, brzdové obložení 9, filtry už trošku to, kolísá rolu, tlumiče jsou v pohodě, oprava laku v pohodě, pneumatiky v pohodě, úklid vozu v pohodě, akumulátor v pohodě, koroze v pohodě, zašpinění vozu, už to nevyhovuje, pozor, vyčistit do myčky, ať cestující nejsou vyděšení hrůzou, co mi to tam přijíždí. Revize zvučních zařízení, no máte taky daleko, technická prohlídka, ještě taky daleko. Tramvaje, potom to je žárovky už trošku, pozor na to a toto taky v pohodě. Dámy a pánové, doufám, že jsem tady tohleto videjko, když jsme si hráli na takového revizora řidičů a koukali jsme na jejich, jak vypadají jejich vozidla, jak je v soustavu, jak asi často jezdí do dílech. Tak doufám, že jsem vám tady takové originálnější video ohledně téhle hry líbilo. Já bych jestli budete chtít, můžeme klidně natočit z téhle hry víc videí. Třeba už taky to, jak budeme řídit, aby to bylo víc zajímavější, aby to bylo lepší videjko. Nebudeme třeba řídit. Já jsem se rozhodl natočit prostě takovýhle videjko, protože to přišlo prostě originálnější. To tady ještě nikdo takovýhle netočil na českým YouTube, aspoň teda, no. No, takže dám panové, takže tady like, komentář pro další videjka. A jestli budete chtít teda další videjka, tak to záleží samozřejmě pouze na komunitě,
na komunitě, respektive vás. No nic, zase na Širbacet, dlouží slova Kišbacet a tady čas. Uvidíme se příště. Čau.